Vítám vás u dnešního videa a dnešní video to bude LPS Park. LPS zábavný park, jdeme na to. Měli by už tady dávno být. Jsem tady. Ahoj mami, ahoj tati. Ahoj mami, ahoj tati. Dneska budeme maskoti v tom zábavném parku, takže my tam jdeme zatím. Ahoj, mami. Teda, promiň, promiň, tady vlastně nejsem moje mámka. Ahoj, mami. To pojď, Tomáši. Jsem tady. No. A když půjdeme do toho parku, tak víš, co se říká na začátku? Dobrý den. Vychovaný kluk. Fakt vychovaný, hodnej. No. Tak tam jdeme? Jo. Tak tam jdeme. Tak zábavné, mají tu i místnostky pro dospělé. Dobrý den. Maskoti, můžu se udělat fotku? Jasný, jasný. Cvak, děkuji. To jsem. Dobře. Ve mě si tady vytáhnu šuplík do toho. Takhle se tam můžu vyjít do spíry. Tam vlazu. To je odpočívací pro dospělí a pro malé děti. Tak. Promiň, ale teď tam bude to nebo. Ježiš, tady jsou nějaké věci. Prostě hračky. Děti, promiň, ale já tam si počítám hračky. Je, hračky! Konečně se lehnu. Ty jo. No nic. Já se asi půjdu hrát. Je takhle tady. Je, ahoj, můžu se k vám přidat? Ne, jako, jsou zlý. Na to, že jsem ještě dítě. Co to? Věci. Ježiš, tady je někoho fotka. No nic, já tam jsem a lehnu si. S dovolením. Ne. Dělaj, nebo ti jednu fakt. No tohle se nesmí. Nemyslím. Ahoj, rybka. Ahoj. Nechte mě oprosovat. Že budu tady. Nebo tady. Tak za mnou si napřít. Hmota! Ale tvrdá. To ani nejde stíst, no. Já si do toho lehnu. Pomoc! Pomoc! Pomoc mi! Nepomůžu nikdy, nikdy. Au! Hihi, já musím něco na tebe. Ha! Krumpát, ne, auto bolí, pamat. Nech mého syna bejt. Co paní? Mami, pomoc, mami. No,
ten krumpáč a vrať se ke svým mamce. Nic se na mého syna nebudeš dovolovat. Když tak mi dej vědět. Jasný. Děkuji, že jsi mě zachránil z té blbý hmoty. Taky to voda. Moc tvrdá. Moc se mi ani do ní nechce dodat z té blbý hmoty. Pryč. Je, dinosaurus. Budete pro holky dobré, ahoj. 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 S dovolením. Dej strhal do kočka. Paní, já jsem kočka, ale nechte mě bejt, já to mám. To je moje kámočka, jo, nechý. Dobrý den. Beru si jenom nějakou hračku. Tak to ani obměna, ale jo. Vy musí... Pustí. Je náušnice. Tati! Našel jsem tvoji náušnice, no tam si pak máme. Všema, tady mám takovou hůlku, to je sleka. To je dobrý. Přikryju. Já. No. Dobrý. Ono to spadlo. Nej, tady někde ta tyčka? A ono to spadlo celý. Já to pak přibíru. Jdu k vám. Paní už musí jít pryč. Dobře. Tady zabořím. Nechám uvolněný místo. Ahoj. Viděla jsi ten nový legíny? Jo, i tu novou kabelku, jo. Uvolněné místo. No nic. Skoro večer. Tak já jdu. Pojďte děti. Končíme. Krám se zavírá. Jdeme všichni. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Tam nechte like, odběr a zvoneček a ahoj.